Kapitola 11. S Bohem a ahoj. Květen 1970, Bloomington, Indiana. Ordinace Stacy na lékaře by Terry možná připadla studená a sterilní, kdyby neměla srovnání s vyšetřovnami v laboratoři. Protože však srovnání měla, připadaly jí obrazy starodávných lékařských brašen a grafiky Normana Rockwella na zdech téměř domácky útulné. Nemocniční košile tu měly ze silnější látky. Na pultíku ležela krabička s ubrousky a vedle stály sklenice se špachtlemi, vatovými tampony a lízátky. Na zdi visel plakát s nápisem Lidské tělo, který znázorňoval mužské tělo se všemi orgány a kosterní soustavou. Na tomhle mi asi polohu mého dítěte neukáže, pomyslela si Terry. Když Terry sdělila drobné sestřičce, proč přišla, věnovala jí sestra zamračený pohled. Zvážila ji a nařídila jí, aby se převlékla do nemocniční košile. Pak Terry musela načůrat do plastového kelímku. Používáme tu Vampoleův test, je rychlejší než jiné. Za 2 hodiny jsem zpátky s výsledky. Oznámila jí sestra a kelímek odnesla. Terry tedy 2 hodiny čekala na zmačkané papírové podložce na oficiální verdikt. Zalitovala, že nepoprosila o noviny, aby si mohla přečíst o nejnovějším vývoji kauzy střelby na univerzitě Kent State. Tamní studentský protest se ošklivě zvrtl. Členové Národní gardy do davu během 13 vteřin vystřílili 67 nábojů. 4 studenti zemřeli a dalších 9 bylo zraněno. Dosud nebylo známo, co vlastně gardisty ke střelbě vyprovokovalo. Život může skončit tak náhle. Konečně se otevřely dveře, dovnitř vstoupil lékař a v závěsu sestra. Vyrozuměl jsem, že jste přítelkyně Stacy Sullivanové. Doktor se na ní mračil. Kolem hlavy mu poletoval houbovitý obláček šedivých vlasů, takže vypadal jako Einstein. Pozvedl ruce, aby si na ně navlékl rukavice, a Terry si všimla, že jsou obrovské a s chlupatými klouby. Vážně doufala, že ji nebude osahávat. Je to tak? Sullivanovi jsou dobří lidé, odmlčel se a hlučně vytáhl mezi zuby vzduch. Stacy je chytrá holka, moc chytrá, než aby se dostala do problémů. Takže ze Stacy na lékaře se vyloupl prasák ve všech ohledech. Dobré vědět. Znamená to snad, že já jsem se do nich dostala? Do problémů? Ano. Zlověstně si měřil pohledem. A já bych vás vážně neměl vyšetřit bez přítomnosti dospělého nebo otce dítěte. Ale hádám, že kdyby otec byl na blízku, tak byste tu nebyla. Poslali ho do Vietnamu, než jsem vůbec začala něco tušit. Máme spolu vážný vztah? Pokud nejde o vztah manželský, neměla byste vůbec ve stavu, v jakém jste nyní, být. Pokynul jí, aby se položila. Tak se podíváme, jak zlé to je. Jak okouzlující. Na okamžik zalitovala, že jsem chodila, a představila si jejich rodinného doktora, který byl vždycky moc milý. U něj byla i obyčejná horečka záminkou pro zmrzlinu. Hned jak se na ní děvčata cítila. Dokonce přišel na pohřeb rodičů, který nervózně poposedla dozadu a položila se. Už by měla být zvyklá, že do ní lékaři šťouchají a dloubají a že je jim vydána na milost. Jenže tohle je jiné. Probrala v duchu různá data, která přicházela v úvahu, a podle svých výpočtů byla buď v hodně pokročilém, nebo naopak ve velmi raném stádiu těhotenství. Většinou s Andrewem používali ochranu. Nicméně párkrát si byla tedy natolik jistá svým cyklem, že si pozor nedávali. Sestra ji chytila za kotníky a vložila jí chodidla do studených kovových třmenů na konci vyšetřovacího stolu. Přes klín jí položila prostěradla. Pak tedy zavřela oči. A zatímco lékař prováděl neobyčejně nepříjemné vyšetření,
snažila se být někde jinde. Proč jsou všechny nástroje tak studené? Zeptala se. Zahuhněl doktor místo odpovědi a znovu natáhl vzduch mezi zuby. Můžete se posadit, slečno Ivesová. Bože, to je teda přístup. Nuže, vybídla ho Terry. Jste v pokročilém třetím trimestru. Sestra na ní nesouhlasně pohlédla, jako by to snad Terry plánovala. Terry však utrpěla šok. Tohle rozhodně nečekala. V duchu si to spočítala. Listopad. Už v listopadu. Když Andrew s maskou vpadl do jídelny. Když za něj tehdy zaplatila kauci. Následovala jedna z těch neopatrných nocí. Takhle daleko, chtěla se ujistit, že mu rozuměla dobře. Odhadoval bych to na 7. měsíc. Je pozoruhodné, jak málo je to na vás vidět. Pohlédl na ní stejně nesouhlasně jako sestra. Takže věřím, že jste o tom vážně možná nevěděla. Byla jste však neopatrná a vaše situace nemá žádné přijatelné řešení. Existují samozřejmě místa, kde vaše těhotenství ukončí a nikdo se to nikdy nedozví. To bych vám také doporučoval. Slyšet z jeho úst slovo neopatrný, tak záhy poté, co ho v duchu položila sama, to zabolelo. Ne, odpověděla Terry, já se jí nevzdám. Pohlaví dítěte neznáme, jen se nesmyslně upínáte, to dělají ty hormony. Bože, naučila se snad Stacy ten svůj kolohrátek s těhotenskými hormony od něj? Pokračoval, jako by chtěl na Terry udělat dojem svou moudrostí. Učinila jste chybu v úsudku a pro všechny bude nejlepší, když dítě odevzdáte do péče dvou milujících rodičů. Terry od tohohle člověka rozhodně nehodlala brát rady, co s dítětem. Ale jasně viděla, že kdyby se začala hádat, ničeho nedosáhne. Potřebovala jasné informace. Povězte mi, co bych měla vědět o zbytku těhotenství? Dokážete říct, jestli je dítě zdravé? Všechno se zdá normální. Spojil prsty do střížky a zhlédl na ní. Obočí měl jako rozježené křoví. Můžu vám někoho doporučit, ale hlavně si promluvte s rodinou. Nicméně řeknou vám totéž, co já. Když ho Terry spražila pohledem, pokračoval. Měla byste zvýšit příjem kalorií. Dítě by mělo začít přibírat na váze a vy také. Možná budete cítit potřebu častěji močit. Také byste měla odejít ze školy. Semestr končí za týden. Díky bohu, možná z toho vybruslí, aniž by to škola zjistila a vyrazila ji za morální přestupek. Slušné dívky neotěhotní, dokud nejsou vdané. Bylo však až s podivem, jak málo si Terry dělala starosti s nějakou hanbou. Na té jí vůbec nesešlo. Měla plnou hlavu té zrůdy, která do ní prala chemikálie a dohadovala se, jaké s ní má záměry. Jestli dospěl k názoru, že je její dítě další generací čehosi, co má s Brennerem cokoliv společného, šeredně se mýlí. Málem už lékaře žádala o mlčenlivost. Nedokázala se spolehnout na to, že se Brenner o dnešním vyšetření nedozví. Jenže 7 měsíců. 7 měsíců. Brenner to musel vědět. Jak dlouho? A přesto ji do laboratoře vozil dál. Neprozradil jí to naschvál. Přesně jak říkala Alice. Aby do ní mohl dál pumpovat drogy. Nic na plat. Hanba musí počkat. Dost možná navždy. V tu chvíli se veškeré její starosti zcvrkly v jediné vyváznout. Musel přece existovat způsob, jak se z té šlamastiky vysekat, aniž by někdo došel úhony. Ale ze všeho nejdřív musí dát vědět Andrewovi, že čekají dítě. Cestu ven najdu sama, řekla. Hala na koleji se určitě podobala newyorskému nádraží Grand Central. Terry to aspoň odhadovala, protože osobně tam nikdy nebyla. Takhle si nicméně Grand Central představovala na základě filmů, které viděla. Všichni pokusem spěchali do všech směrů a stran. Závěrečné zkoušky se konaly už za týden. Nastalo zkrátka ono horečnaté období,
kdy se studenti pokoušeli nacpat si do hlavy všechny vědomosti, aby prošli zkouškami a písemkami, ale zároveň si museli užít dost zábavy, aby jim vystačila na celé léto, kdy se vraceli domů. Na telefon pochopitelně musela čekat. Ve frontě před ní byli 4 lidé. Vytáhla si knížku, ale spíš jen očima těkala po řádcích a obsah příliš nevnímala. Sam s Frodem byli pořád ve skřetím zajetí. Nakonec se přestala snažit. Nejlepší, co v tuto chvíli mohla udělat, bylo zavolat Andrewově mámě. Doufala, že se paní Richové podaří zorganizovat to tak, aby jí ve smluvenou hodinu zavolal na kolej. Terry už si nacvičila, co mu řekne. Hele, a co takhle zapomenout na tu hloupost s oficiálním rozchodem a místo toho se zasnoubit, protože v létě se nám narodí dítě. Když se dostala na řadu, vytočila z paměti číslo a zatímco telefon vyzváněl, přešlapovala z nohy na nohu. Už to skoro vzdala, když to konečně paní Richová zvedla. Zase do telefonu popotáhla, stejně jako minule. Terry spustila. Paní Richová? Tady Terry. Terry Ivesová. Potřebovala bych co nejdřív mluvit s Andrewem. Mohla byste mi od něj zjistit hodinu, kdy mi může zavolat na kolej? Já už se postarám, abych byla poblíž. Obávám se. Telefon upadl na zem. Za chvíli se ve sluchátku ozval mužský hlas. Andrewův táta. Kdo volá? Terry, Andrewova přítelkyně. Doufala jsem, že bych mu přes vás mohla předat vzkaz. Je mi to moc líto, Terry. Je mi to moc líto, ale musím ti sdělit. Terry zbytek skoro neslyšela. Ken seděl u sebe v pokoji a učil se na zkoušku z fyziky, když se ho zmocnil intenzivní pocit. Chladná, temná jistota. Světýlko zablikalo a zhaslo. Celý jeho svět postihla zdrcující ztráta. Celou dobu po téhle informaci prahl, ale teď, když ji získal, už ji nechtěl. Každá buňka v jeho těle však znala pravdu. Andrew je mrtvý. Alice zaťukala na dveře Terryna kolejního pokoje. Nikdy se v kampusu necítila úplně dobře. Zpočátku měla sto chutí vymést každý koutek a výtah a zjistit, jak to ve světě, který měla vždycky na dosah a přece jí byl záhadou, všechno funguje. Teď, když pár lidí z toho světa znala, jevil se současně méně i více podobný jejímu vlastnímu světu. Cestou sem si dobře všímala pohledů zvědavých snobů, kteří nechápali, co v kampusu pohledává člověk oblečený jako ona. Byla tu však pro svou kamarádku. Dveře se otevřely. Nazdar, Alice, pozdravila Stacy. Díky, budeš tady střídat Glorii. Ahoj, Ali, řekla Gloria. Seděla u stolu vedle Terry a zjevně usilovně pracovali. Všude kolem se povalovaly knihy a papíry. Musí jen zajít na test z literatury a pak odevzdat tuhle esej na seminář. Poznamenala jsem ti sem čísla budov. Jak ti je? Zeptala se Alice Terry. Neptej se mě na to, odpověděla Terry. A očividně se ze všech sil snažila udržet si statečnou tvář. Jen si vezmi ten papír s instrukcemi, kam se mám dostavit. Alice přikývla. Chápu, žádné otázky na citový vztah. Jsi připravená pokořit pár zkoušek? Poté, co Terry obdržela zprávy o Andrewovi, se Stacy spojila s Glorií a Alice, aby Terry společným úsilím protlačili závěrečnými zkouškami. Vzhledem k tomu, že Stacy měla před sebou i vlastní zkoušky, usoudila, že bude nejlepší, když si rozdělí směny. Moji holčičku nevykopnou ze školy jen kvůli nějakému předpotopnímu nesmyslu. Ty zkoušky udělá a basta, prohlásila. Nikdo se nehádal. Všechny souhlasili. Protáhnou Terry koncem školního roku, i kdyby je to mělo zabít.
Gloria si vzala kabát a kabelku. U Alice se na okamžik zastavila. Jak si na tom? Zeptala se tiše. Už jsi připravená na zítřek? Zítra byl čtvrtek. Já nejedu, prohlásila Terry, která je zaslechla. Do laborky. Ještě jsem nevymyslela, co dělat, abych to zastavila. Gloria s Alice se na sebe podívali. Stacy si odtrkla. Máš samozřejmě recht. Proč by ses tam vracela? Máš teď svých starostí dost. My ostatní bychom ale jet měli, řekla Gloria. Aspoň uvidíme, jak to vezme. Měli byste se na to vybodnout všechny, ozvala se Stacy. Pošlete tam toho Kena. Alice pohlédla na Glorii. Stacy nemohla chápat, že je situace mnohem horší než její vlastní zkušenost. Uvidíme se zítra, řekla Alice Glorii, která přikývla a odešla. Terry buď vymyslí, co dělat, nebo se aspoň probere a bude zase víc Terry než ústřední postava tragédie. A až se tak stane, bude chtít vědět, jestli je Kali v pořádku. To Alice může zjistit. Taky se může dál porozhlížet v budoucnosti, jestli neobjeví něco, co by jim pomohlo v současnosti. Pojďme ji obout, řekla Stacy. Pořád tu jsem, ohradila se Terry. A jsem Terry, ne ona. Výborně, Stacy ukázala na skříň. Tak si boty vyber sama a obuj se. Alice ji nechala bojovat s tkaníčkami od tenisek plných 60 vteřin a pak se do toho vložila. Dneska už vůbec neoceňujeme, jaký to musel být technologický zázrak, když někdo poprvé spojil dvě látky tkaníčkou, řekla. Terry zhlédla na Alici, pak zvrátila hlavu dozadu a rozesmála se. Moje tenisky, že jsou zázrak? Ne, zázrak si ty. Smála se dál a Alice měla radost, že má v očích jiskru. Terry to zvládne. Alice se o to postará. Divy a zázraky, řekla Terry a přejela si rukou po břiše. Měla na sobě dlouhou volnou košili, kterou jí Stacy nebo Gloria nepochybně vybrala záměrně. Celé je to fraška. Alice nechápala, co má Terry na mysli. Když takhle mluvíš, vsadím se, že si tu zkoušku dáš jako malina. Vždycky jsem si představovala, že taková slova používají univerzitní profesoři. Terry se na ní usmála a Alice jí jemně utáhla tkaníčku. Jsou to teprve 2 dny, dostaneš se přesto. Já vím, řekla Terry nepřítomně. Oči měla zarudlé, ale ne tak oteklé jako předtím. Pamatuju si to od nehody rodičů. Člověk má pocit, že se z toho nikdy nezotaví, ale dny ubíhají a člověk nakonec najde způsob, jak tu bolest nést s sebou. Alice kývla směrem k Terrynu břichu. Možná tam teď zkrátka nemáš dost místa. Je tam plno. Pro rodinu najdeš místo vždycky. To je sice dojemné, přerušila ji Stacy, ale měli byste jít, jinak přijdete pozdě. Alice podle instrukcí od Glorie svědomitě odvedla Terry k budově angličtiny. V hale se nalézala malá knihovna a tak, zatímco Terry psala test, Alice se bavila tím, že si četla úryvky z knih. V nichž nalistovala předem vybranou náhodnou stránku. Andrew byl hodný kluk. Když jí tu zprávu Gloria zavolala, Alice to zdrtilo. Nejhůř to však očividně bral Ken, tedy Pottery. Alice si ani neuvědomovala, že se Ken s Andrewem tak dobře znali. Bylo to od Kena hezké, nicméně jim nemohl pomoct jinak, než se směnami v bistru, protože do Terryna patra na koleji nesměl. Stejně se ale jednalo jen o pár dní, pak Terry přestěhují domů k sestře, do domu jejich rodičů. Alice litovala, že se s Andrewem nemohla rozloučit. Ještě víc ji však trápila představa, že se nedozvěděl o tom, že bude mít dítě. Terry se rozhodla to jeho rodině neříkat, alespoň prozatím. Odůvodnila to tím, že by je mohla vystavit nebezpečí od Brenna. Alice měla tušení, že chce zítřejší absencí vyzkoušet, jak Brenner zareaguje. Při tom pomyšlení se otřásla. Je ti zima? Ozvala se jí za zády Terry. Máš hotovo?
Alice zastrčila knížku Tři mušketýry zpátky na své místo do police. Tak jdeme rychle odevzdat tu esej a pak si můžeš odpočinout. Nepotřebuju odpočívat, řekla Terry. Musím si ještě něco zařídit. Sama. Na kolej to zvládnu sama, přísahám. Alice rozvažovala možnosti. Takhle jasný pohled Terry už neměla několik dní. Jestli se ti něco stane, Stacy nás zabije, namítla. Nic se mi nestane, jen se potřebuju stavit v knihovně. Co by se Terry mohlo přihodit v knihovně? Co kdybych tě tam doprovodila a pak odešla? Platí. Ale nejdřív odevzdáme esej. Gloryin rozkaz. Terry zaváhala. Zkontroluješ zítra Kali, když budeš mít možnost. Dělám správně, že nejedu? Alice neměla tušení. Až budu mít pocit, že děláš hloupost, řeknu ti to. Děkuju. Nic lepšího člověk asi slíbit nemůže. Alice by ráda udělala mnohem víc. Společenstvo laboratoře. Společenstvo laboratoře, zopakovala Terry. A už zase si držela ruku na břiše. Ale zároveň jsme rodina. Jo, souhlasila Alice. To jsme. Tak pojď, sestřičko. Terry nebyla o samotě 3 dny a 3 noci. Neustále s ní někdo byl. Když už se Stacy rozhodla vůbec něčím obtěžovat, nikdy to nedělala napůl. Kromě toho, tu Terry ani moc dlouho sama nebude. Procházela knihovnou, dokud nezahlédla svou oblíbenou knihovnici. Dnes u ní nebyla taková fronta, a tak si do ní Terry stoupla a čekala. Kolem se moc dalších lidí nepohybovalo. Návštěvníci knihovny většinou seděli u stolů zavalení knihami a dokončovali práce. Terry teď měla pocit, že kamkoliv se hne, nese sebou celý další svět. Tyhle každodenní problémy, zkoušky, zdvořilost, zavazování bod, nebrečení na veřejnosti, to všechno se jí zdálo v porovnání s jejími vlastními problémy a s bolestí ze ztráty Andrewa bezvýznamné. Kéž by mu stačila říct, že bude otcem. Kéž by dostal šanci jim být. Musela však myslet na budoucnost. Knihovnice ji nejdřív přehlédla. Ano, s čím vám můžu pomoct? Dobrý den, řekla Terry. Už jste mi jednou pomohla. Říkala jsem si, jestli byste mi nepomohla znovu. Ale moje prosba je poněkud zvláštní. Ani nevím, kde začít. Takové mám nejradši, protáhla si prsty. Spustte. Terry polkla a pak ze sebe dostala. Řekněme, že se jistá mladá žena dostala do potíží a potřebuje zmizet. Jak by to měla udělat? Nemáte o tom něco? Knihovnice chvíli zkoumavě hleděla na její neforemné oblečení, oteklou tvář a černé kruhy pod očima. Žádné knihy přímo na to téma nemáme, nicméně informace jsou moje specialita, odmlčela se. Nachází se ta mladá žena v bezprostředním nebezpečí? Jedna z mnoha palčivých otázek. To není jisté. A potřebuje zmizet na pořád nebo jenom na čas? Terry to takhle dopředu nepromyslela. Řekněme, že na pořád. Důležité jsou peníze. Čím víc, tím líp. Když se jí podaří uprchnout, musí mít všechny prostředky, jak se o sebe postarat. Knihovnice mluvila potichu. Jestli lze předpokládat, že tu mladou dámu bude někdo hledat, bylo by nejlepší, aby si mysleli, že je po smrti. Sem už se tedy v myšlenkách dostala. Lidé nepátrají po mrtvolách. Pořád však nevyřešila, jak sfalšovat vlastní smrt. A potom, i kdyby se jí to povedlo, kým vlastně bude? Ale jak přesně to funguje? Člověk potřebuje žít pod nějakým jménem. Je to zajímavé, že? Pravila knihovnice spiklenecky. Jednou jsem četla román, v němž si nějaký muž osvojil jméno chlapce, který se narodil zhruba ve stejnou dobu, jenže umřel už jako dítě. Procházelo mu to až do smrti. Člověk jen musí odjet z regionu, kde by to jméno mohl někdo poznat. Terry všechny informace vstřebávala. A kde bych našla nějaká úmrtní oznámení z konce 50. let, abych se podívala po dětských úmrtích? Tudy.
Pomůžu vám vytahat pár ročníků novin. Dětské nehody. Možná byste se měla podívat také do novinových článků. Třeba tam na nějaké jméno pro svůj čistě hypotetický výzkum narazíte. Tedy napadlo, jestli se knihovnici samotné nepřihodilo něco strašného, že je tak ochotná Terry pomoct. Vyzvídat však nehodlala. Ken dorazil pár minut poté, co ho Terry povolala. Přitáhl si židli ke stolu, u něhož se Terry usadila, a rozhlédl se po novinách rozložených všude kolem. To je síla, řekl a přejel očima řadu nekrologů. Nebo pracuješ na Andrewově? Na to Terry ani nepomyslela. Předpokládala, že jeho rodiče napíšou vlastní nekrolog do místních novin. V očích jí zaštípaly slzy. Kolem stolu zakroužila knihovnice. Slečno, vložila se jim do hovoru. Je všechno v pořádku? Terry rychle vzhlédla, když jí došlo, co knihovně naznačuje. Jinými slovy se ptala, jestli nemá Kena vyhodit. Ano, všechno v pořádku. Tohle je kamarád, to není ten problém. Ken se smutně usmál. Problém je jiná osoba. Knihovnice přikývla a odešla. Terry, začal Ken. Od té zprávy o Andrewově smrti Kena neviděla, ale Stacy ji předala všem jejím novým i Andrewovým starým kamarádům. Ken to zjevně špatně nesl. Nevěděla jsem, že jste se s Andrewem tak dobře znali, řekla. Neznali, řekl Ken. Ale mluvili jsme o tobě před tím, než odjel. O tom neměla tušení. Vážně? Já jsem se do toho vmísil, byl to můj nápad, abyste se formálně rozešli. Měl jsem tušení, že se přihodí něco, co vás rozdělí. A říkal jsem si, že to takhle pro vás bude jednodušší. Měl jsem to nechat plavat. Máma mi vždycky kladla na srdce, abych se nepletl do velkých věcí. Kene, to je jedno. Bylo to jenom jako. A pomohlo to. Nicméně bude pořád se mnou. V různých smyslech toho slova. Terry se hlasitě rozesmála. Počítala, že by to knihovnice přešla, ale raději se stejně utišila. A co má být všechno tohle? Zeptal se Ken. Proč si mě chtěla vidět? Vymýšlím, jak zmizet, ale nemůžu to nechat nedokončené. Pracuju na tom, jak se zbavit Brennera na dobro. A překazit mu jeho práci. Jen jsem chtěla, abys věděl, že se mi můžeš svěřit, pokud získáš nějakou vnitřní jistotu, o níž bych měla vědět. Nikoho dalšího už ztratit nemůžu. Pokusím se, odpověděl Ken. Ale nezapomínej, že je na světě pořád dost lidí, kteří zase nechtějí ztratit tebe. Možná budou muset, řekla. Možná budu muset zmizet. A jestli díky tomu budou všichni ostatní v bezpečí, tak je to tak v pořádku. Rozumíš mi? Poznala na něm, že rozumí. Terry už však začala zhromažďovat všechny peníze, které mohla. To, co si nastrádala z laboratoře od Andrewovy kauce, i co si vydělala v bistru. Společenstvo do plánu zasvětí, jakmile promyslí všechny detaily. Třeba jí pár dolarů ještě přihodí. Dítě zakopalo a ona si sáhla na břicho. Můžu si sáhnout? Zeptal se Ken. Terry se rozhlédla, ale v tomhle koutě knihovny byli sami. Do toho. Položila Kenovu ruku na střed mírně nateklého břicha. Zrovna když dítě znovu koplo. Napadlo mě jméno, řekla. Četla jsem v čekárně u lékaře článek v National Geographic. Byl o Jane Goodallové, která v Tanzánii studuje šimpanze. Hlavně na další vědecké experimenty, zabručel Ken. Ona je jiná. Nepřiděluje svým subjektům čísla. Dává jim jména. Říkám děťátku Jane. Malá Jane zase kopla a Terry se odmlčela. Jakoby se předtím schovávala a v okamžiku, kdy se její existence provalila, o sobě začala dávat vědět. Neustále. Terry to nevadilo. Kromě toho se mi jméno Jane líbí. Takže koukej, ať máš s tím pohlavím pravdu. Cítím to, řekl Ken a odtáhl ruku. Je to statečná divoška.
jako její máma. Nemůže se dočkat, až vykoukne na svět. Jak bych se mohl mýlit? Doktor Brenner měl nepříjemný den a návštěva osmičky tomu nepřispěla. Přinesl jí balení dortíků, ale ani kvůli nim nechtěla spolupracovat. Pořád trucovala. Děti jsou zbláznění. Stejně jako dospělí, jen každý úplně jiným způsobem. Chci vidět svou kamarádku, trvala na svém. Terry dnes nepřišla. Ve skrytu duše kvůli tomu zuřil. Jak si jen dovolila nepřijít, bude ji muset postavit zpátky do latě. Když mu zavolali, že navštívila lékaře, předpokládal, že bude panikařit. Takže ho její chabý pokus podrýt jeho autoritu zas tak z míry nevyvedl. Za to zpráva o jejím příteli překvapila i jeho samotného. Jenom dobře, o jednu komplikaci míň. Asi něco takového mohl předpokládat, když zařizoval ten odvod. Věděl teď přesně, jakou páku použít. Já nemluvím o Terry, zlobila se osmička. Mluvím o té, co je jako já. O kom tedy mluví? Nikdo není jako ty, řekl doktor Brenner. Ještě ne. Pracuji na kamarádovi, který teprve bude. Terry je tu teď. Tu nemyslím. Nestvůry jsem sice neviděla, ale asi tady budou. Musím s ním mluvit. Osmička měla zvlášť špatnou náladu. V tomhle stavu byla neodbitná. Nestvůry? Brenner vzpomínal, proč je mu to povědomé. No samozřejmě, ta mechanička, která tak zajímavě reagovala na elektrošokovou terapii. Alice Johnsonová. Bylo o tolik snazší se orientovat v číslech, než ve jménech. Osmičko, mluvila jsi tu ještě s někým jiným než s Terry? Holčička zírala do stropu a olizovala si z ukazováčku čokoládovou polevu. S doktorkou Parksovou a s Benjaminem a... Vyjmenovávala zřízence a pracovníky z laboratoře. A s tebou, taťko. Svou skutečnou reakci zamaskoval. S nikým jiným? Neřeknu, slíbila jsem to. Osmička ta slova zašeptala a Brenner z nich vycítil strach. Výborně, s tím se dá pracovat. Už jsme to probírali. Sliby se tu dávají jedině mně. Zavrtěla hlavou, až se jí černé vlasy rozletěly na všechny strany. Nech mě to rozsoudit. Ne, taťko. Vrhla se ke dveřím a vyběhla na chodbu. Vydal se rychlým krokem za ní. Tady neměla kam utéct. Žádný strach. Kráčel vytrvale za ní a jeho kroky na dlaždičkách klapaly. Minuli prázdnou místnost, kde by měla sedět Terry Ivesová a nechávat v sobě zrát jeho největší úspěch. Pak prošli kolem toho potrhlého mladíka Kena. Potom jejich nejslibnějšího pokusného subjektu na poli výslechů, Glorie, až došli k Alice. Osmička už stála před Alice. Drmolila a divoce gestikulovala. Takže myslela Alice. Položil ruku na kliku a vzal za ní. Kali zmizela a Alice lapala po dechu. Vím, že tu jsi, osmičko. Řekl a vstoupil do místnosti. Ukaž se. Osmičko? Zopakovala Alice. Zvedl obočí. Zase ta absurdní ženská posedlost jmény. Kali, nezlobím se. Cože to osmička říkala, že její další kamarádka je jako ona? Má před ním Alice tajemství? Jsou snad její nestvůry skutečné? Vy se s Terry Ivesovou přátelíte, že ano? Zeptal se doktor Brenner navzdory své skutečné otázce. Ano, odpověděla a slova se z ní začala jen hrnout. Prožívá teď těžké chvíle. Nedivte se, že tady není. Měl byste ji nechat jít. Nechte ji v klidu žít. Jak dojemné. Vkročil dál do místnosti. Osmičko, okamžitě vylez. Zlatíčko, radši udělej, co říká, řekla poplašeně Alice. Jsou tu nestvůry v tuhle chvíli? Zeptal se jí.
Alice jen přikývla, má na mysli mě, zasmál se. Není divu, že jí má osmička tak ráda. Pravděpodobně jí nakukala, že on sám je nestvůra. Já nejsem nestvůra, řekl. Ale jestli si to o mě chceš myslet, posluš si. Kali, odcházíme. Ahoj, Alice, zatrilkovala Kali mezi dveřmi, ale na prahu zaváhla. Jsi si jistá, že tu teď nestvůry nejsou? Alice se očividně nechtělo odpovídat, ale když osmička odmítala odejít, nakonec odpověděla. Jsem si jistá. Jak dlouho za tebou chodí? Zeptal se doktor Brenner Alice. Vystrčila bradu. Dlouho ne. Nic o tom, co dokáže, neřeknu. Ale to já vím. Dozvěděli bychom se to v okamžiku, kdybys to udělala. My už teď půjdeme. S Bohem. Doktor Brenner chytil osmičku za rameno, aby mu nemohla tak snadno vyklouznout. Na chodbě se jí zeptal. Takže tohle je tvoje kamarádka? Je jako já, vidí věci, ale říká, že nejsou z dneška, jsou z budoucnosti. Nestvůry z budoucnosti? Nebyl si jistý, jestli tomu věří. Za to najednou přesně věděl, jak dostat Terry Ivesovou zpátky tam, kam patří. A tu mechaničku si podrží u těla, než zjistí, jestli mají její tajemství nějakou hodnotu. Terry doma zvedla poslední krabici s oblečením, že ji vynese do schodů, ale Becky ji rázně vytrhla. Musíš přestat tahat těžké věci, vyčetla jí sestra. Terry tu krabici vlastně ani nikam nosit nechtěla. Šlo o princip. A ty bys měla přestat bláznit kvůli maličkostem. Jsem těhotná, nesmrtelně raněná. Becky se na ní zamračila. No tak, dej si šlofíka, ale nejdřív s tebou vlastně potřebuju mluvit. Jen to ne. Rozhovor. Pomozte mi někdo, pomoc. Terry se výrazně zlepšila nálada. Podařilo se jí složit zkoušky a Stacy jí zorganizovala balení a stěhování tak šikovně, že Terry skoro nemusela hnout prstem. Místo toho pečlivě naplnila jednu dvě krabice, kterým v duchu říkala mizící krabice. Proč balit dvakrát za sebou? Takhle ji uklidňovalo, že má pro případ nouze záložní plán. Nicméně zatím pořád nevymyslela tu část s vyděláváním peněz. Kdyby bylo potřeba, měla už vybrané falešné jméno. Delia Monroe, která v 6 letech umřela na tuberkulózu. Snad bude útěk stačit. Becky tedy po bytelných schodech vynesla nahoru druhou mizící krabici, aniž by o tom věděla. Terry šla v patách a občas odpočívala. Teď, když věděla, že je těhotná a nemůže už připisovat únavu, bolístky a podrážděnost pouhému životu, si najednou začala mnohem víc uvědomovat všechny ty nepříjemné bolesti. Ségra, řekla Terry, ještě jsem ti neřekla, jak jsem ti vděčná, že jsi mi nekázala. A neříkám to jen proto, abych se vyhnula přednášce, jestli se k ní schyluje. Došli do patra. Becky pokračovala dál a položila krabici ke zbytku na podlahu u Terry v pokoji. Měla tu všechny důvěrně známé obrázky z dětství. Rodinné fotografie se šívanou deku, kterou vyrobila její teta, když ji máma čekala. Polaroidovou fotku sebe s Andrewem už umístila na toaletní stolek hned na šperkovnici s baletkou. Becky už se pustila do výzdoby dětského pokoje. Rozhodlo se, že bude naproti přes chodbu. Pokud tu budeme a nebudeme pryč. Kdyby byli pryč dostatečně dlouho, může Terry risknout vrátit se pro Kali. Becky se obrátila a položila obě ruce Terry na ramena, aby si viděli do tváře. Terry, jsi moje sestra. Co bych podle tebe měla udělat? Vyhodit tě na ulici? Nebudu ti kázat. Andrew byl dobrý člověk. Ani bych nepředpokládala, že budete čekat do svatby a... Zaváhala. A? Becky odhrnula Terry spocené vlasy z čela. Terry jí službu oplatila. Potřebujeme obě ledový čaj. To jsi říct nechtěla. Vysyp to. A nejspíš dobře, že jste to neudělali. Nečekali. Vzájemně jste se milovali.
Vím, že to dítě budeš opatrovat jako oko v hlavě. Bude z tebe skvělá máma. Pomůžu ti. Nemusíš na to být sama. Terry si to představila a nepůsobilo to jako nejhorší budoucnost. Ony dvě společně vychovávají malou holčičku v rodném domě. Úplně by to tam oživila, jako když u nich byl na Vánoce Andrew. Zvláštní. Ještě před 8 měsíci by byla představa staropanenského života s Becky horší než smrt. Nicméně na světě byly mnohem, mnohem horší věci. Například žít na útěku s dítětem, což se taky jevilo jako reálná možnost. Člověk může mít kolem sebe mnohem horší lidi, než je starší, rozumná sestra. V předsíni se pronikavě rozdrnčil telefon a obě je vytrhl z rozjímání. Vezmu to, řekla Becky. Ty si lehni a odpočívej. To je rozkaz. Rozkaz, šéfe. Terry nicméně zůstala stát, aby zjistila, kdo volá. Aj psovi, řekla do telefonu Becky. U telefonu Becky. Chvíli bylo ticho, jak poslouchala druhou stranu. Doktor Brenner? Ne, neznám vás. Jakže znáte Terry? Moc dlouho to tedy netrvalo. Terry se chodbou připlížila k Becky s prstem na rtech. Položila Becky bradu na rameno a jemně se přitiskla k jejím kadeřím, aby Becky mohla přidržet sluchátko mezi jejich hlavami. A slyšeli tak obě. Jak se slečně Ivesové daří? Vyrozuměl jsem, že utrpěla značný šok. Doufal jsem ale, že se nám brzy vrátí, abychom mohli udělat nějaké testy. Už samotný jeho hlas zněl jako výhruška. Zrychlil se jí puls. Už je jí lépe, odpověděla Becky vyhýbavě. To rád slyším. Kdy se s ní můžeme vidět? Terry strnula a Becky si toho zjevně všimla. Pochybuju, že na to bude mít v nejbližší době sílu. O těhotenství se Becky nezmínila, protože měla za to, že do toho nikomu nic není. Neměnilo to nic na tom, že s Terry bude svobodná matka. Nicméně Becky razila teorii, že když bude zdůrazňovat, že otec zemřel ve válce, případné dotěrné otázky ubudou. Snad jí nebudou muset vytetovat šarlatové písmeno. Terry se neobtěžovala s vysvětlováním, že šarlatové písmeno nutně neznamená cizoložství. To nerad slyším, odmlčel se. Mohl bych s ní mluvit? Terry měla 100 chutí zavrtět hlavou, že ne. Na druhou stranu však nebylo fér nutit Becky do role prostředníka. Bylo na čase se přestat skrývat. Z rozhovoru může vytěžit stejně tolik, co on. Vzala si sluchátko. To jsem já. Terry, slyšel jsem o tvém příteli. Moc mě to mrzí, řekl uhlazeně, jako by byl na nějaké audienci. A zároveň jsem pochopil, že bych měl gratulovat. Očekávala, že jí sevře ledový strach, ale místo toho se v ní začal vařit vztek. Jako byste to nevěděl, když jste... Becky se zatvářila znepokojeně a tak to Terry nedořekla. Vy jste o mě pumpoval všechny ty drogy, i když jsem byla těhotná. To dítě bude výjimečné. Naše dítě bude výjimečné. Dítě, které jsme spolu vytvořili, není to snad sen každého rodiče? Nemohla dýchat. Ty na mé dítě, na mé a Andrewovo dítě, žádný nárok nemáš. Dodal. Všechno dělám pro tvoje dobro. Pro dobro všech. Měla 100 chutí roztříštit sluchátko o zeď. Když však promluvila a vysoukala ze sebe těch pár slov, kterých byla schopna, udržela hlas klidný. To není pravda. Dělal si, co si potřeboval pro své ohavné experimenty. To není totéž. Terry, ty vážně uvažuješ o tom, že se nevrátíš? Vím, že osmička, Kali, z toho bude zdrcená. To ty jsi tlačila na pilu. Pomysli na své přátele. Zrovna jsem se o jedné z nich dozvěděl nesmírně zajímavou věc. A bylo to tady. Pod jejím vztekem číhala hrůza. O čem to mluvíte? Vím o tvé kamarádce Alice. Dnes jsem podal žádost o přijetí naléhavého případu. Ne, co myslel tím vím o Alice? Terry od začátku chtěla celý výzkum zastavit,
ale jestli se teď navíc dozvěděl o Elisině schopnosti, už podal žádost. Nikdy ji nenechá jít. Člověk jako on nejvíc ze všeho touží znát budoucnost, aby ji mohl ovládnout. Nechte jí být. Terry, pokračoval Brenner. Chci vám všem jen pomoct plně rozvinout potenciál. Můžu tě dokonce zbavit bolesti z Andrewovy smrti. Bylo by to pak pro tebe jednodušší? Terry ze sebe nedokázala vypravit slovo. Zalomcoval jí hněv. Uvidíš, že mám pravdu. Vzpomínáš si na pohřeb svých rodičů? První vzpomínku, kterou jsme prozkoumali? Vybav si ji. Bolest je pryč, že? To je moje práce. Nech mě, abych ti pomohl dál. Terry se v duchu vrátila do kostela. Představila si matku a otce v rakvi. Obvykle se jí tahle vzpomínka vracela v nočních můrách. Prožívat ten smutek v bdělém stavu pro ně bylo příliš bolestné. Teď však pocítila jen tupou bolest. Jste ďábel. Nechte nás být. Brenner pokračoval. Obávám se, že to nemůžu. Nenechám vás odejít. Dýchej, najdeš způsob, jak z toho všechny dostat. Nějak. Zmocnilo se jí zoufalství. Co když to nedokáže? Zavěsila a zůstala na telefon civět. Becky stála vedle ní s rukama v bok. Co to sakra? Vypadala se, jako by s tím telefonem nejradši prolezla na druhou stranu. Teď se žádných pokusů účastnit nebudeš. Co si měla tedy počít? Když sestře řekne pravdu, bude si Becky dělat starosti. Jenže Terry už měla lží dost. Asi ti budu muset říct o Hawkingské laborce pravdu, prohlásila Terry. O tom, co mi tam dělali. Nám všem. A Becky, on hlavně věděl, že čekám Andrewovo dítě. Nevím, jak dlouho, ale věděl to. Nejdřív si ale musím zavolat. Co to říkáš? Prostě chvilku počkej. Terry našla papír, na nějž Stacy vypsala všechna telefonní čísla, na kolej i domů, zvedla sluchátko a vytočila Glorii. Ahoj, Glorie, mohla bys sjet pro Alice a přivést ji sem? Ještě zavolám Kenovi, musíme si promluvit. Jasně, řekla Gloria. Terry nadiktovala adresu a pak zavolala Kenovi. Dokonce ani nezažertoval, že už je na cestě. Pak se vrátila do svého pokoje, kde na ní čekala Becky. Přítomnost mizících krabic už ji neuklidňovala. Za to sestra pořád ještě ano. A to jí vnuklo nápad. Lék na zoufalství, které se jí zmocnilo po telefonátu s Brennerem. Mají přece společenstvo. Mají spojence. Mají schopnosti. Brenner byl ctižádostivý a krutý. A ano, měl k dispozici vládní zařízení. Ale ona mu nikdy nedovolí, aby se zmocnil jejího dítěte. Stejně tak mu v žádném případě nenechá na pospas Alice. Ani tam nenechá Kali. Hodlala zařídit, aby mu zůstalo přesně to, co si zaslouží. Tedy nic a nikdo. Tohle byla válka o budoucnost a Terry o nikoho dalšího nehodlala přijít. Do hodiny se všichni sešli u Terry a Becky. Nevadilo by ti, kdybychom šli do patra? Promluvit si v soukromí, zeptala se Terry Becky, když dorazil Ken. Alice s Glorií přijeli o chvilku dřív. Udělám mezi tím brownies, prohlásila Becky. Terry se příčilo mít před Becky tajemství, když teď znala téměř celou pravdu. Nicméně bylo to tak bezpečnější. Becky už se pochybovačná narodila. Představa lidí se zvláštními schopnostmi vychovávaných vládou by postavila na samou hranici toho, čemu ještě dokáže uvěřit. Už jí dalo dostatečně zabrat pomyšlení, že doktor Brenner dotady celé měsíce cpal LSD, i když věděl, že je těhotná. Věřila teď, že se Terry míní do laboratoře vrátit jenom proto, aby si vydobila odškodné za utrpěné trauma. Výchovat dětí je drahý špás. Odebrali se tedy do prvního patra. Terry se usilovně snažila přijít s nějakými nápady a pár jich skutečně měla. Myslela si, že půjdou k ní do pokoje. Nicméně Alice místo toho zamířila do rozestavěného dětského pokoje. Proč ne? Terry vešla za ní a rozsvítila.
Becky už to tu dává dohromady, řekla. Stála tu kolébka, poděděná po nějaké holce, s níž Becky chodila na střední a nad ní visela pohyblivá hračka s modrými a červenými klauny. Nikdy jsem sice nepotkala dítě, které by mělo rádo klauny, ale je to roztomilé, řekla Gloria a do kolotoče šťouchla, takže se jednotlivé části roztočily. Janičce se určitě bude moc líbit. Klauny zbožňují všichni, nechal se slyšet Ken. Já se jich k smrti děsím, řekla Alice. Já se obávám, že mám pro vás špatné zprávy, volal mi Brenner. Kdyby se jí podařilo přesvědčit ostatní, aby šli do jejího střeštěného plánu s ní, a on skutečně vyšel, tak by se možná, jen možná, stal idylický sen o poklidné výchově malé dcerky skutečností. Jedna věc však byla jistá. Tady to otevřeně probírat nemůžou. Bylo nanejvýš nepravděpodobné, že by doktor Brenner neodposlouchával a s tím právě počítala. Terry vzala blok, do nějž si Becky zapisovala rozměry na záclony a uprostřed nalistovala prázdnou stránku. Zvedla prst a přátelé se rozestavili kolem ní. Pak napsala: Hrajte to se mnou, poslouchají nás, skutečný plán později. On mi vyhrožoval, řekla. Trval na tom, že se musím vrátit. Vážně? Gloria se do role suverénně vžila. Hotová špionka. Kdy? Tenhle týden pojedu s vámi, ale budu potřebovat s něčím pomoct. Od vás všech. Alice, jde po tobě. Alice zavrtěla očima a hypnotizovala blok, do něhož Terry něco zapisovala. Cože? Terry napsala. Byla bys ochotná na nějaký čas odjet za bratranci do Kanady, dokud by bylo potřeba? Alice přikývla a svraštila obočí. Všichni jsme v nebezpečí. Terry se nadechla. Chci jednou provždy získat důkaz o tom, co se tam děje. Je na čase sejmout Brennera i s tím jeho výzkumem. Kdyby se mi podařilo zmocnit se těch složek z jeho kanceláře, mohla bych je zveřejnit. Nejen v lokálních gazet, ale i třeba v New York Times nebo Washington Post. Zkrátka je ukázat někomu, kdo by pro ty děti mohl udělat něco a celé to tam zavřít. A pak už bychom se tam nikdy nemuseli vracet. A co máme dělat my? Zeptala se Gloria. Terry pohlédla na Kena. Myslíš, že to zvládneme? Ken odpověděl. Mám z toho dobrý pocit. Víc slyšet nepotřebuju, řekla Terry. Smůla, Brennere. Prosím, ať to spolkne. Na to se pustila do vysvětlování falešného plánu. Glorie, zvládneš spustit požární poplach? Jasně, odpověděla. Bez problému. Terry s ostatními prošla jednotlivé položky. Gloria odláká pozornost, Ken jí v případě potřeby pomůže a Terry se proplíží do Brennerovy pracovny a ukradne složky. Prosté, jednoduché. S opravdovým plánem to nemělo vůbec nic společného. A co já? Ozvala se Alice. Terry do sešitu napsala. Skutečný plán probereme později venku. Ty vyřadíš z provozu elektrošokový přístroj tak, aby to nikdo nepoznal. O zbytek se doufejme postrákali. Alice přikývla. Ze zdola se k ním doneslo tvrdé zabušení na dveře. Terry vyšla z pokoje a zastavila se nad schody. Ostatní ji následovali. Becky otevřela dveře a utírala si ruce do utěrky. Ano, kdo je tam? Na prahu stála skupinka uniformovaných mužů. Terry strčila Kenovi do ruky blok a špitla. Schovej ho. Ken zmizel. Muž, který stál v čele skupinky, řekl. Přijeli jsme pro Alice Johnsonovou. Mám tu s sebou dokumenty, které nás opravňují ji odvést a odevzdat do péče státní laboratoře v Hawkinsu. Než Terry stačila vstřebat, co se vlastně děje, vrazili muži dovnitř a vrhli se do schodů. Počkejte, zaprotestovala dole Becky. Ale muži byli rychlí. Jejich vůdce přistoupil k Terry a ostatním. S tou těhotnou opatrně. Máme pro vás vzkaz, řekl chlap. Příští týden buďte tam, kde máte. Odstrčil ji z cesty a popadl Alice.
Já nikam jít nechci, bránila se Alice. Přijetí naléhavého případu, uvědomila si náhle Terry. Říkal, že to udělal. Neboj se, Alice, brzy se uvidíme, slibuju. Já nechci, zopakovala Alice ve chvíli, kdy se vrátil Ken. Všichni tři bezmocně přihlíželi, jak táhnou Alice s vytřeštěnýma očima dolů po schodech a nakládají ji do dodávky. Pak muži odjeli do tmy. Terry se modlila, aby Alice její skutečný plán zachránil.